Já jsem kreten, že, s tím tutoriálem, protože ten si dáme až teďka. Dámy a pánové, ahoj, ahoj, vítám vás u druhého dílu Polybridge a dnes si konečně dáme tutoriál. Trošku se nám to kroutí, trošku to má solidní stres, ale jinak je to úplně v pohodě. Tak. A pod tím autem se to propadne, co? No jasný. Tak, tady si dokážeme, jak je důležité dřevo. No vidíte, easy, easy, peasy, squeezy, špízy. Tak. Jo, tady si ukážeme, jak se to dělat nemá, pak si ukážeme, jak se to dělat má, já to stejně dělám celou dobu po svým. No, se to dá, myslím, dokonce vzít, jo, shiftem a shift a posunout se to takhle, no ale... Ano, je mi jasný, že chcete, aby to bylo v budžetu, což se vám stejně nepovede. Teda vám možná jo, mně ne. Tak, hezký ovečky a... pěkný, tady kozohroch na každé straně. A máme tu potom policejní auto, jajks. Tady nebudeme vozit jen taxikáře, ale i policajty, podívejte se na to. Šup, šup, šup. Toto vzít. C. F-ko nebo V-čko. Jo, obojí, takhle, aha. Jako jo, dává to smysl, takhle budou fungovat oba dva ty mosty, že jo. Oba dva ty mosty budou celkem OK a tady kozohroši budou mít aspoň klid. Tak. Cable. Je tam. Rape. Samozřejmě musíme tady dělat pořádný znásilnění. Trošku se nám to pokroutí, je trošku to autíčko to nezvládá, ale jinak je to v pohodě, krabička zelená. Co jsem to právě řekl? Tak. Tak, hydraulika, tady si ukážeme, jak funguje, mně to stejně nejde, plus 50, expansion. Tak, Greenside 2. A tady to fakt neumím. Tu hydrauliku. Hydrauliku fakt neumím. Pěkný. To se mi to fakt povedlo. Fajn, takže tady dám 1, 2. Jo, to taky není úplně nejlepší. Tak co dám 2, 2. Nemám ponětí, jak ta hydraulika funguje. Aha. Paráda, jeď. To si jede hezky dolů. Tak. A jsme doma. Tak, teď to chce dřevo. Jo, tady budeme dělat skokánky. To už jsme si vyzkoušeli v prvním díle. Bum. Žum, paráda. Tutoriál hotový. Jdeme dál.
Jo, tenhle level už jsme dělali, takže se... Že hodíme exit a máme tady low budget bridge. Jo, vidím ten low budget. A musí to uníst tady ten velký nákladák, jo? Čekat. Tak to bude chtít dřevo. Ale ne moc dřeva. Jestli máme low budget. Ale to nevypadá tak zlé. Jsme jenom lehce přes budget. Doufám, že to unese. No, ne. Takže na to budeme potřebovat novou taktiku. Na to budeme potřebovat něco novýho. Jako je jasný, že to můžu hodit takhle rovně. To je v pohodě. Takže takhle. A takhle. No dobře, sem to taky hodím. Čekat, tak, tak, tak. Fajn. Moc daleko. Tak, fajn. Ale tohle už by mohlo něco uníst. Ten prostředek je na tom nejhůř. Ale jo! I s nízkým budgetem se dá docela dobře fungovat. Fajn. Tady to bude chtít to, co jsme se ukazovali v tutoriálu. Jak to, že to tam najednou nedosáhne? Pryč s tebou! Já se na to nevykašlu dneska. Tak, tak. Fajn, tam dáme ocel. Tak. Bude to jo, tak tady to pryč. Tady potřebujeme ještě dřevo. Takhle, takhle. A tady dáme taky ocel. Tak. Bude to přesně vycházet. Ty, já udělal něco symetrického. Toto... No dobrý. Úplně symetrický to asi nebude. Ale mohlo by to fungovat. Žum, žum, žum. Paráda. Tak. O můj bože, je to symetrický. Tak jo, já se nedivím, že nemám žádnou sledovanost. Dělat symetrické věci, to je, co to je za nápad, prosím vás. Juhu, spadlo to. Takže to bude chtít víc dřeva. Já vím, že dřevo je moje odpověď na všechno, jo, ale... Všimli jste si toho, že jo? Že prostě když máte dost toho dřeva, tady to odstranit, takhle, tak to všechno funguje tak nějak líp. No vidíte to, chtělo to jenom víc dřeva. Godem. Zas tohle, gádem. Ach jo. Jo, to nepotřebuji ukázat znova. Máme tu dvě hvězdičky. Musíme ty tuktuky dostat sem. Pak zpátky nahoru. Dobře, tady to chce jen trošku menší úhel. Tak. Tohle vypadá celkem OK. Železo dáme takhle. Za ocel. Tak.
Tak. Země snad za chvilku bude profesionální stavitel mostu. No ještě že ne pyramid, tyjo. To by to padlo hůř než v knížce Pyramidy od Terryho Pratchetta. Jak tu knížku doporučuje. Není to tak dobrý jako třeba jiný knížky, ale pořád je to dost dobrý. No. Tak, tady ještě potřebujeme takhle a takhle. Tak. Já myslím, že dobrý tuktuky. Jo, já myslím, že dobrý, hele. Tuktuky to sice jako nevydrželi, ale něco je tam dobrýho. Já se z toho snad zblázním toto. Ne, to je dobrý, prostě potřebuje to jenom prostě víc dřeva. Ten druhej tuk-tuk to zhodil. Ach jo. Tuk-tuky jedny nevychovaný. Jim nemůžete říct ani tuk-tuk, protože odpověď nebude tuk-tuk. Prosím, teď už to bude držet, že jo? Ne, ten druhej na to, jak na to najede, tak to vždycky zhodí. Jo, přemýšlím, jak to zestabilnit, ale jediná odpověď, která mě napadá, je víc dřeva, ty jo, už máme maximální budget, jo. Jo, jinak je to jako dobrý, ale není to dobrý, to nemůže být. Fajn, odstranit. Je vidět, že jako stavitel bych se asi nikde neuživil, ale... Tak jo, takže cesta. Půjde tak? Nepůjde tak. Počkat, zkusíme to znova. Počkat. Teď mě něco napadlo. No tak. No to vůbec do té vody nemusí, že ne? Tak. Tady. No. Jako... Vypadá to jako most? Možná. No, ještě tady. A tak. Ale tohle už by mohlo něco vydržet. Ej, ne, on to vždycky ten druhý převáží. To je tak hnusný od toho druhýho. Čekat, tak to uděláme. Neuděláme. Dvoupatrově. To už přece musí vyjít. Tak, teď už to musí vydržet. No, vidíte to. Vidíte to, že to jde, hoši. Tak, je to dobrý. 410 tisíc, ale jedeme dál. Já... Oni, jo, jedno jede tam a já zpátky. Hydraulika, Toho jsem se bál. Takže. Rape, takhle a takhle. Teďka to budeme potřebovat udělat tak jako, že se to... Počkat, já nevím, já si stejně nepamatuju, jak se to dělalo. Ne, tracing nepotřebuju.
Či hydraulika. Potřebuji, aby to udělalo expand, řekněme na těch 50. Na obě dvě strany. Jo. Tak, všechno dáme na tu dvojku. A ještě tady hodíme nějaký to dřevo. Aby to tak nějak jakože drželo. Tak. No, skoro. Takhle, teďka je to všechno na dvojice, tam jsem najednou zapomněl. Takže něco musíme dát na jedničku. Fajn, zkusíme tyhle ty na jedničku. Je to prostě pokus omyl. No. To není zrovna to, co jsem si představoval. Čekat, kontrolem se to dá posunout, ne? Aha, nedá. Tohle se to nedá. Jo, takže teď zase zpátky dopředu. Tak. To odstranit. Toto odstranit. Čekat, zkusíme to tady zvednout. A tady zvednout. Fajn. Jsem říkal expand oba dva. Tak. Necháme to, jak to je a uvidíme, co se stane. No, dejme tomu, že to někam vede. Co když bude všechno na dvojce? Později praskne ten prostředek, co? Nebo něco praskne, no. On to nezvedne hlavně dost vysoko. Tak co takhle, expand na druhou stranu? To už jsou všechno pokus omyl, že jo? To by ale v tom případě mělo dávat dolů. Kontrakt 50. Bude dávat dolů, ale on to stejně praskne ten prostředek. No. Jako, vidím tam nějaký pokrok, ale. Nejsem si jistý. No. Zkusíme to takhle. Já totiž nemám tušení, co ty jedničky a dvojky znamenají. Asi tak.
No, je pravda, že teď už to ta loď nerozbije, ale nepomůže mi to. To zkusíme teďka dát do expandu. Jo. Zkusíme... takhle jedničky. Nemám tušení, co to dělá totiž vůbec. Do teďka furt nemám tušení, jak to funguje. Tak to jo! Sakra! Tu cestu potřebuji... hodit výš, ale jinak... jinak už jsem na to přišel asi. Tak, tady jenom to hodíme trošku víc dřeva. Tak ještě víc dřeva. Tak. Ty auta to ujedou. Aha. Takže neujedou. Tady to dáme kratší a takhle. Fajn. Tohle to tady nemá vůbec žádný efekt. Čekat. Ale jinak ten prostředek zase spadne. Čekat. Nedostatek peněz, no uvidíme. Musíme to nekřupnout. Dobrý, nekřuplo to. What? Co se to právě teď stalo? To je krásný zvuk, tyjo. Jako tohle to bylo asi nejblíž, co jsem se dostal vítězství. Možná ještě předtím. Čekat, expand 50, ne předtím to, čekat, tak zkusíme každý na jinou stranu. Mě by šli proti sobě. Ne. Čekat. Takže tady to odstraním a zkusím tu hydrauliku, ono to tam ale nedosáhne. To rozbije ten most. Nebo to můžu udělat ještě takhle. Ale to mi asi taky moc nepomůže, hádám. A i tímhle tím mostem zabereme asi celý dnešek, ale... no, heleme se. Pokud to neschodí ta loď. Jakože to schodí ta loď. Je dost vysoká. Thank you.
asi nepomůže takhle, co? To hlavně nevědou ty auta tenhle úhel. Ach jo. Zkusíme tady ten level. To by mohlo být jednoduchý. No, jednoduchý. Relativně. Jak už nad tím tak přemýšlím teďka, tak se mi to tak jednoduchý nezdá. To tady budeme potřebovat hydraulikou. To tady hodit asi dolů. Tak jo, uvidíme. Potřebuji, aby tamto... Tady šla hydraulika, takhle. Možná do kontraktu, aby to šlo dolů. Tak. V tomhle místě a uvidíme, co to udělá teďka. No. Nevím jak vy, ale já myslím, že se někam dostáváme. Tak co dáme expand. Dáme expand, akorát je to bude skákat zase. Aha. To je blbý místo. Čekat, já potřebuju... Takhle? No, skoro. Zkusíme zmenšit tu kontrakci. No! 30% je málo, tak zkusíme 40. 50 je moc. To auto to skoro projelo, hele. Tak 38? Jako, asi jsem pochopil, jak ta hydraulika funguje. Fajn, 38 dělá to též, co předtím. Tak počkej, tak 44? 44 by mohlo fungovat. Šup. No, jedno auto dojelo, to druhý ne. Počkej, tak tady ta cesta je úplně zbytečná, že jo? No. A to se tam vykřápe stejně, tak počkat. Kolik to bylo? 30% nechám. 30% by mohlo stačit, aby se nevykřáplo. No, fajn, 40%, uvidíme. To jedno tam dojede v pohodě. To druhý akorát potřebuju, aby nedělalo ty flipy. Čekat. Co kdybych
Tady odsaď dal takhle. No, ničemu to nepomohlo, ale aspoň to bylo vtipný. Ach jo. Počkat. Tak takhle. A takhle to bylo před chvilkou, že jo? Počkat. A co kdybych to podpořil, co já vím, dřevem? Chybí takový kousek. 33%. Holy shit, já to dokázal! Wow. Tak počkat, já se jdu vrátit, jdu se vrátit. Ten poslední level, ten jediný, který jsem neudělal. Já to dokážu. Já to dokážu, já tomu věřím. I když nad tím trávím už nevím kolik času a nevím jak dlouhé to video vůbec je. Čekat, co takhle? Tak. A nebo ne, uděláme to ještě jinak. Dřevěme takhle. Takhle. Tak. Tak. Potřebujeme zvednout ten prostředek potom. Takže toho dáme expandovat. Čekat. A dobře, zatím to nechám takhle. Well, tohle vypadá celkem OK. To přijedou. Není tam velký úhel, drží to. No. Počkat, tady tohle to odstraním. A zkusím dát druhý bod, takhle. Jak se to dělá takhle? No, když by oba dva šli nahoru. No. No. Jo, já tam měl již kontrakt. Ne expand. No. To zkusíme takhle. Uvidíme, jestli to půjde na opačnou stranu, nebo co se s tím stane. Ta loď stejně rozbije. No jasný. Ne, ne, ne. Takže to potřebuji udělat jinak. Třebu to zvednout tady. Tak. Třeba to zvednout na dvou místech zároveň. A ne, tady tohle z toho pryč. Hydrauliku hodíme semhle. Tak. Fajn, potřebujeme nastavit ty body trošku jinak. Když dám všechno na jedničku, tak co se stane? No. Tak co takhle to, tady tu stranu hodit na dvojku? Já totiž nemám tušení, co ta jednička dvojka vůbec znamená. Nemám absolutně šejna. No. No. Fajn. Co? Nevím, jestli takhle to už nebylo.
Je to nebylo převážené na jednu stranu? Co takhle? No, dobrá zpráva je, že teď už to ta loď nerozbije. No, toto, co mě napadlo, není tak špatný. Není. OK. Co to otočit? Ne, tak tady to taky být nemůže. Tady to být nemůže. Z jednoho prostého důvodu, tady to nepotřebuji zvednout. Já to potřebuji zvednout tady v tom místě. Tady v tom místě. A jak to tady zvednout? Já dám expand, expand. Tak. Dám tady to, ten bod z toho expandu. Tak, jednička. Jednička a všude dvojky jinde. Jednička. Jednička a všude jinde dvojky. Tak uvidíme. Teď by se to mělo odklopit na dvě, na obě, na ty dvě strany. A... No! Chápu, jak to funguje. Zkusíme to teda prohodit. Zkusíme dvojky a všude jinde jedničky. A nebo tady nechám taky dvojku. Protože to dává celkem smysl, aby se tamto odklopilo taky. Ne, já to můžu dát jenom na jednu stranu. Já to můžu dát jenom na jednu stranu, protože... Protože jinak to praskne. Řekněme, že je to pokrok, akorát, že to ta loď stejně rozbije. Oh, fuck. Já už nevím, jak na to. Dámy a pánové, já myslím, že tenhle ten most There and Back Again mě zatím porazil. Zatím, ale já se nedám a příště ho zdolám, protože se podívám, jak na to. Dámy a pánové, já si myslím, že se s vámi pro dnešek z Polybridge rozloučím, zatím se mějte a ahoj.